Je 6 hodin ráno, čas na snídani. Asi tady pustím vodu, co mi třeba je voda na kafe. No a jak to teda učí, tak já si dělám kafe, dělám si instantní čumy frndu z mlíkem. Tak ukaž. Ještě kousek, ale ať to má sílu. Já jsem si udělal něco k snídani. Otevřel jsem okna v baráku, je čas vyvětrat. Že zase prostě přijde horko, že jo, během dne. Tady se pak nedá vědět, ale když tady máš 28, 29 stupňů, to není spatelný, tak ukaž. Tady jsem Vorrichtung. Já si ukrojím chleba. Pěkně domádo. Žádný kupovaný, hezky nadejchaný. Není nic lepšího, než mít na snídani kvalitní dobrý věci. Ty kupovaný chleby, to se nedá jíst, to prostě smrdí jak bolavá noha, ty vole. Já si tady teda takhle krásně teďkon ten chleba nakrémuju. A už se bude vařit voda, to jde rychle. Indukce je skvělý zařízení. Na tom se to úžasně vaří rychle. No a tady mám na dobrou snídaní založí, no podívej se. Tvarohová pomazánka. Maximální luxus. Tvaroh, vaničkovej teda, jo, jasný. Dvě jarní cibulky z hrádky. Osolíš, odpepříš. Půl žičky pro tušní hostice. No a takhle pořádně namazaný, ne umazaný. Já mám rád chleby namazaný, to je jasný. A teď se na to ještě přidám nějakou zeleninu. Chleba namazaný, já si k tomu teď skrojím řekvičku jednu asi, ne. Kousek kedlubna, no, sice není v nějaký sportovní formě, ale to vůbec nevadí. Furt je to jedlý. Dám se ještě kousek papriky. Tohle to je silážní střela hned po ránu. Ale já to mám rád, mě to takhle chutná jako. Ne, teda furt, samozřejmě. Víc mi asi jede na snídani nějakej párek, nebo klobás, nebo šunka, nebo něco, ale taky nemůžeš žrát furt klobásu a šunky, no. Figura si žádá. A mi teče tvaroh. No. Tohoto bych si mohl ještě překrojit na menší kousky. No by se mi to lépe žužovalo. Tak. Teď si zaliju to kafe. No, snídaně šampionů bude na světě. Voda už se vaří, jak to ani nepoznáš, že se to vaří. Tak, hele, pěkně horkou. Jo, to, že píšu někde na krabičkách instantního báskanici, instantního kafe, se to nezalývá vroucí vodou, jsou keci. Pěkně ho proleju, počkám trošku, až spadne. Až ta voda lehce schladne, ať si to kapnu mlíko. Mlíko jak je potravina, že jo, mlíko není nápoj. Ty vole, podívej se na to, 6 hodin ráno a bydláci už tahají auta, ty vole, už jdou zase do města. A to je svátek, ty vole. Oh, takže, namíchnu kafe, ale ještě jsem našel rajče. Já jsem na to úplně zapomněl. Už máme takhle kyříkový jajčátka. Že já si jenom skrojím toho bubonka ze spoda, aby mohl napůl. Připravím si talířek, na který si to dám. Budu si přečíst noviny, abych věděl,
co je ve světě novýho. No a jak si přečtu noviny, tak půjdu něco dělat. No, takhle báječně vypadá snídaně šampionů. To tě nakopne a to se dá jezdit půl dne. Plně v pohodě i s tou Julie Frendou. A já jdu na noviny, já jdu snídat.